Ahoj, vítejte u naučného videa, kde se akorát sprostě nadává a nikdo se vlastně vůbec nic nedozví. Všimli jste si, že tady tahle cibule vypadá tak trošku jako Whoopi Goldberg a tenhle strom jako Clint Eastwood a tenhle strom zase tak trošku jako Zarek. No a tenhle dort a tenhle ledovec a tohle logo, nebo jinak. Všimli jste si někdy, že máte mnohem větší úspěch ve sportu nebo ve zkouškách ve chvíli, kdy si vezmete špinavé ponožky? Já ano. A pokud vy také, tak vám hned vysvětlím, proč to tak je. Je to proto, že jsme všichni tak trošku idioti. A vidíme věci tam, kde prostě nejsou. Dnes budu mluvit právě o jedné takové věci, která není. Tak jak jsme mohli dřív vidět tvář na Marsu, tak můžeme dodnes vidět Tabulovou horu, létající rybu nebo chameleona na obloze. Ano, budu mluvit o souhvězdích. Možná za to můžou pokročily filmové efekty, které vidíme dneska v kinech nebo na monitorech našich počítačů, že jsme ztratili část své fantazie a nyní už ve hvězdách nevidíme to, co dřív. A musíme se často ptát, co pro boha ti naši předkové jenom kouřili, že v tomhletom viděli žirafu. Schválně neobvinuju televizi, protože mezi náma, kdo dneska má ještě televizi. Při prezentaci budu využívat dva programy, které si můžete doma stáhnout sami z internetu. Jedná se jednak o program Stellarium, který simuluje pohled na noční oblohu jak očima, tak taky dalekohledem, a potom o program Celestia, který simuluje jako kdyby putování vesmírem. Oba tady tyhle programy jsou nejenom zadarmo, ale taky open source, což třeba znamená, že si můžete stáhnout i jejich zdrojových kory a libovolně si upravovat. Pokud se ptáte, k čemu vám to jako je, že si můžete stáhnout i zdrojové kódy a upravovat si je. Pokud se na to ptáte, tak asi k ničemu. Astronomové dnes po celém světě uznávají a využívají ve své práci přesných hranic 88 souhvězdí. Kdo ale o těchto hranicích a jejich přesných jménech rozhodl? Byla to Mezinárodní astronomická unie na konferenci v roce 1925. Mají samotná souhvězdí nebo ty spojnice mezi jednotlivými hvězdami nějaký hlubší fyzikální význam a nebo jsou to jenom jakési fantazie, které nám prostě pomáhají se tak nějak zorientovat na té obloze. No a ve skutečnosti, když vidíme takhle nějaký hvězdy vedle sebe, tak to vůbec neznamená, že spolu musí mít něco společného. Můžou mít, to jo. Ale rozhodně nemusí. Takovým příkladem, kdy spolu ty hvězdy něco mají společného, je třeba velký vůz, nebo alespoň některé hvězdy z velkého vozu. Velký vůz mimochodem není jedno z těch 88 souhvězdí, je to jen takzvaný asterismus. Tím slovem asterismus nazýváme útvary hvězd, které mají nějaké jméno, ale právě nepatří mezi těch 88 souhvězdí. Pět ze sedmi nejjasnějších hvězd velkého vozu je součástí otevřené hvězdokupy, která je stará asi 300 milionů let a je od nás vzdálená asi 80 světelných let. Hvězda Dubhe a Alkaid do ní nepatří, zatímco tyto další ano. Hvězdy z takových otevřených hvězdokup vznikly ze společného mračna, plynu a prachu, mají podobné chemické složení a jsou zhruba stejně staré. Taky drží pohromadě díky gravitaci. Jiný příklad takové hvězdokupy, kterou vidíme jako hromadu hvězdíček oni blízko sebe, jsou třeba Plejády. Ty mají ještě spoustu dalších jmen, třeba Kuřátka, Sedm sester, asi nejpoetičtější název je M45, Japonci říkají Subaru a firma Subaru má přímo ve svém znaku. Kdybychom se k téhle hvězdokupě vydali kosmickou lodí, tak uvidíme, že jsou skutečně fyzicky blízko sebe. Ale teď se pomocí programu Celestia podívejme, jak by vypadaly všechny ty naše souhvězdí, kdyby jsme se na ně dívali z nějakých jiných částí naší galaxie.
Viděli bychom, že vypadají tak nějak na prd. Pokud teda řekneme, že střed naší galaxie je v souhvězdí Střelce, a nebo že naše nejbližší sousední galaxie je v souhvězdí Andromedy, tak tím jenom říkáme, kterým směrem se máme koukat na té obloze, abychom se koukali ve směru těch objektů. Ve vesmíru není žádný ohraničený kus, kterému bychom říkali souhvězdí Andromedy, kam bychom jako přicestovali a tam bychom narazili třeba na tu naši sousední galaxii. Ta galaxie v Andromedě je od nás vzdálená 2,5 milionů světelných let, zatímco ty hvězdy, které nám vytváří ten obrazec, to jsou hvězdy Andromedy, tak ty jsou od nás vzdálené některé desítky, některé stovky a některé maximálně tisíce světelných let. Je to stejný, jako kdybyste řekli, že tenhle měsíc se nachází mezi větvemi stromů. No a svým způsobem, jo, on se nachází mezi větvemi stromů, ale to neznamená, že když půjdete mezi ty větve, tak tam najdete ten měsíc a budete si ho moct odníst domů. Ten měsíc je totiž pořád o kousek dál než ty větve. Díky za pozornost a mějte se.